Dobrý den, i dnes jsou tu události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. A pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. Ano, předseda poslanců KSČM, který se minulý týden vážně zranil, když spadl ze střechy, se se světem podělil o svoji fotku z nemocnice na Bulovce. A myslím, že toto selfiečko je zároveň vhodná imič komunistů po jejich výsledku v komunálních volbách. No nic, samozřejmě přejeme brzké a kompletní uzdravení panu Kováčikovi, teda KSČM, by naopak už spíš konečně mohlo něco dorazit. Gejové přemohli neonacisty, hashtag skupiny Proud Boys zaplavila láska. Ano, američtí gejové si na sociálních sítích přivlastnili hashtag ultrapravicové extremistické skupiny Proud Boys a začali s ním přidávat snímky, jako třeba tento. Náckové samozřejmě zuří. A v některých městech vyrazili do ulic protestovat. A já si říkám, že když jsou to Proud Boys, tak by těm demoškám mohli říkat třeba, třeba Pride. A nyní pro vás máme legendární příběh. Kdysi dávno, v roku 2019, ve zcela vzdálené galaxii se odehrálo toto. Medicína je mocná síla a lidé, kteří ji chtějí ovládat, musí projít dlouhým výcvikem, na jehož konci skládají slavnostní přísahu. V roce 2020 však již přišla o velkou část své tradiční slávy a někteří už ani nevěřili, že má v moderním světě roli. V době galaktické pandemie covidu se však ukázalo, že medicíny bude ještě potřeba. Bylo to však přesně v tu chvíli, kdy se od lékařů Jedi odtrhla důležitá frakce, která se rozhodla přidat na temnou stranu medicíny. Temní doktoři sepsali dopis. Na jehož základě se odtrhli od svých kolegů a mezi lékaři rozpoutali občanskou válku. Na temnou stranu medicíny se postavil Dart Schmutzler, obávaný mistr mnoha talentů v jedné osobě který je zároveň zubní lékař, stomatochirurg, specialista na lejzrovou estetickou medicínu a lejzrové meče, vysokoškolský pedagog, podnikatel, moderátor a scenárista. Řada záviděníhodných profesí, ze kterých ani jedna, bohužel, neměla nic společného se stávající pandemí a mnozí se tedy divili, proč má nonstop potřebu se k tomu všemu vyjadřovat? Schmutzler byl vůdce stomatologů nejobávanější třídy lékařů Jedi, jejíž brutální praktiky a používání mučících křesel mnozí kolegové odsuzovali. On však měl pocit, že jako správný zubař i covidu musí přece přijít na zub. Po jeho boku stanul Císař Pirkatin, temný vládce říše Ikem, o kterém se říkalo, že sám nemá srdce. A tak se ho alespoň snaží vyoperovat co nejvíce obětem. Mezi hlavní schopnosti lékařů temné strany patřilo nosit motýlka a nevypadat s ním jako idiot. Nebo nosit motýlka a vypadat s ním jako idiot. A ještě měli kamaráda Jabu Hata, co za ně loboval v republikovém senátu. Na druhé straně stanuli lékaři Jedi. Z počátku vedení pohledným Lukem hvězdná pěchota Volkrem, což byl bohužel takový kretén, že jej zanedlouho musel vystřídat jeho starší mentor a rádce obi van Primuli. Jeho hlavní síla spočívala ve schopnosti zhmotňovat neznámé miliony a nedělat žádné chyby. A samozřejmě všechno zavírat, nejlépe však lidská ústa. Karty byly rozdány a šlo se do boje. Na úvodní dopis lékařů temné strany se brzy lékaři normální rozhodli reagovat prohlášením vlastním. Na sociálních sítích koluje text pojmenovaný Výzva z první linie. Sdílili ho tisíce lidí. Autory jsou tři vedoucí lékaři z infekčních klinik velkých nemocnic. V emotivním vzkazu popisují náročnost péče o pacienty s COVID-19 a na veřejnost se obracejí s tím, aby virus nepodceňovala a dodržovala nařízená opatření. Ano, mocný úder pomocí výzvy veřejnosti, aby dodržovala nařízená opatření od vedoucích lékařů z infekčních klinik. Silný kalibr proti petici Darta Schmutzlera, kterou namísto kvalifikovaných odborníků iniciovala lékařka se zaměřením na homeopatii. Pro ty z vás, co homeopaty neznají, homeopatie je schopnost, kterou vám dává temná strana medicíny. Z její pomocí můžete snadno zabíjet své nepřátelé tím, že jejich rakovinu hrtanu léčíte extraktem z kanadských brusinek. Ve svém bojovém apelu lékaři pokračovali takto. Na jaře jsme od vás poslouchali potlesk a dostávali do nemocnic občerstvení. Děkujeme za to. Cítili jsme vaši podporu v zádech. Teď od vás ale očekáváme a žádáme o hodně víc. Pokud chceme tuhle válku vyhrát, potřebujeme pomoc každého z vás. Ano, situace pro světlou stranu síly nebyla v skutku příznivá a na každý jejich argument existoval protiargument. Vašemu dopisu předkázal dopis jiné skupiny lékařů a homeopatů, kteří naopak varovali přečířením přehnaného strachu z koronaviru. Ano, a jsme zase u toho. Homeopati. Proč se pořád někde zmiňuje, co si o tom myslí homeopati? To je jakoby regulérní předpověď. Počasí byla v půlce přerušená, aby jsme si poslechli, co si o tom celém myslí Jolanda. A, ah, ale klid. Pardon. Zpátky do našeho světa. Špital Wars.